Vážení občané, dámy a pánové, u příležitosti řádového dne 28. října 2010 se prezident republiky rozhodl ocenit vynikající občanské zásluhy o budování svobodné demokratické společnosti, vynikající výsledky práce, zásluhy o obranu vlasti, hrdinské a výjimečné činy některých významných osobností a udělit či propůjčit jim státní vyznamenání České republiky. Prezident republiky propůjčuje Řád bílého lva vojenské skupiny plukovníkovi Emilu Bočkovi za mimořádné zásluhy o obranu a bezpečnost státu a vynikající bojovou činnost. Plukovník Emil Boček patří mezi hrdiny leteckých bojů za druhé světové války. V roce 1939 ilegálně opustil území protektorátu a vstoupil do československé zahraniční armády. V Británii prodělal letecký výcvik a jako stíhací pilot se účastnil bojů na západní frontě. Za bojové hrdinství obdržel vysoká československá a britská válečná vyznamenání. Po válce byl v roce 1946 z armády propuštěn. Po obnovení naší demokracie byl morálně a politicky rehabilitován a je stále veřejně činný, mimo jiné jako předseda Svazu letců RAF v Brně. Pane plukovníku Bočku, prosím, abyste z rukou prezidenta republiky převzal vyznamenání. Prezident republiky propůjčuje